Nový pavilon na zahradě základní školy Kuncova ve Stodulkách začala Praha 13 stavět na jaře letošního roku. Nejvíc práce se tu udělalo přes prázdniny, ale až nyní se budova s novou kuchyní a jídelnou vyloupla v celé kráse, takže mohla být slavnostně předána zřizovateli za účasti zástupců magistrátu, který na ní poskytl účelovou dotaci. Zejména škola Kuncova má poměrně velký přísun žáků i z hlediska toho, že vlastně nám tady vzniká výstavba na západním městě, tak jsme se rozhodli, že zkapacitníme kuchyň i jídelnu, celou ji zmodernizujeme. Bez dotace by městská část investici téměř 44 milionů korun ze svého rozpočtu neunesla, zvlášť v letošním roce vedle dostavby domova pro seniory s pečovatelskou službou. Já bych řekla, že základním kritériem je připravenost projektu a tu Praha 13 vždycky projevuje. A to je také důvod, proč ty prostředky plynou právě sem. Ono nejenom sem, protože Praha má 57 městských částí, ale Praha 13 je vždycky připravena a v tom je její kouzlo. A to je určitě dobře. Kuchyně je technologicky vybavena špičkově podle posledních trendů a komplet bezbariérová jídelna nabízí příjemné moderní prostředí. Jak se říká, samochvála smrdí, ale tady v tom případě bych se opravdu pochválila a pochválila by i odbor školství. Pokud do něčeho jdeme, tak opravdu to má hlavu patu a je to připravené. Takže pokud ty projekty máme připravené, já tomu říkám projekty v šuplíku, tak prostě vyndáme, oprášíme a můžeme podávat. Byla tam od začátku perfektní koncepce postavit novou jídelnu, nepřestavovat stávající jídelnu. Byl tam výborný projekt, firma, která už tady byla vyzkoušena na Praze 13. Projekt a všechny práce probíhaly naprosto perfektně, nebyl žádný skluz, žádný technologický nebo jiný velký problém a zdržení. Na místech, kde doposud byla školní jídelna a kuchyň, vzniknou učebny plus nějaké byty pro učitele. To bude až v té další fázi. Více o technologiích i dalším vybavení v další reportáži, kterou připravujeme do některého z podzimních magazínů.